Hradec Králové si připomněl státní svátek 28. října, tedy den vzniku samostatného československého státu, slavnostním programem na Masarykově náměstí. O úvodní vystoupení se postarali mažoretky. Následně položili představitelé samosprávy spolků a braně bezpečnostních složek pomníku Tomáše Garrigua Masaryka, květiny a také věnce. Slavnostní program dále pokračoval tradičním předáváním ocenění významným osobnostem. Ocenění získali osobnosti města za celoživotní práci i mimořádné počiny v nejrůznějších oblastech. Slavnostní den pak na Masarykově náměstí pokračoval bohatým kulturním programem. Návštěvníci si mohli u stánku koupit také řadu netradičních výrobků, nebo si přímo na náměstí posedět a dát si něco dobrého k jídlu.